jsme Likos a podnikat jsme začali v roce 1990. Postupně jsme z nuly vyrostli ve firmu s globálním dosahem. Naše produkty najdete na všech světadílech planety. Před 7 lety jsme se rozhodli postavit novou budovu pro naše vývojáře. Celou porostlou rostlinami s retenčním jezerem a také s unikátním cyklem čištění odpadních vod. Rostliny na budově touto pročištěnou vodou zavlažujeme. Ony dále odpařují a tím snižují teplotu uvnitř i vně stavby. Uvnitř experimentálního centra, které dostalo název Likonoe, nemáme klimatizaci a i přesto se zde cítíte skvěle v každém ročním období. V okolí stavby se obnovil život, vše roste rychleji a díky výzkumům víme, že na místě této budovy je lépe než předtím. Tento efekt byl tak překvapivý, že jsme se rozhodli postavit dle stejného konceptu i velkou halu. Jmenuje se Likovo. Jde o první živou industriální halu na světě. Cyklus vody přečištěné na střeše i stěnách je zachován. Všechny rostliny odpařují tolik vody, kolik by odpařil les o stejné rozloze. S trochou nadsázky se tak dá říci, že naši svářeči pracují díky vzniklému mikroklima v lese. Za halou mají k dispozici i dešťovou zahradu, kde mohou relaxovat, jíst i trávit svoje přestávky. Zelenými systémy šetříme energii na chlazení a vytápění. Nevyzařujeme teplo do okolí a zelené stěny i střechy pohlcují CO2, prach i hluk. Vyrábějí kyslík. Víme, že zvýšená investice se nám vrátí do 5 až 7 let a proto jsme se rozhodli postupně ozelenit celý náš areál. Navštěvují nás zástupci státní správy, odborníci, pracovníci univerzit, ale i děti. Chceme inspirovat. Klimatická krize se totiž neblíží, je zde a my jsme její součástí. Každým rokem silněji pociťujeme její dopady, rychlé změny teplot, tropická horka, sucho i záplavy. Mění se podnebí i příroda. Problémem je, že rychlost zavádění opatření je daleko nižší než rychlost změn klimatu. Nestačíme ani tlumit počet následků, natož snižovat jejich dopad. Každá investice do ochrany životního prostředí má smysl. Prostředky na ně máme, stejně tak i technologie pro ta nejsmělejší řešení. Stačí jen sebrat odvahu. Nemůžeme přece našim dětem a vnukům předat svět v současném stavu. Měli bychom vytvořit budoucnost, která má budoucnost. Stavějte s námi domy jako stromy.